Jihoafrická půda začíná být pro Radovana Krejčíře opravdu horká. Ještě stihl dát našemu reportérovi rozhovor a hned poté ho odvezli v poutech. Místní se Krejčíře bojí, jde po něm soukromé očko, policie kvůli němu zatýká už i vlastní lidi a jeho rodina už údajně ze země zmizela. Zatím poslední dějství kauzy Krejčíř natáčel přímo v Johannesburgu Jiří Hynek. V poutech na rukou, s policejní eskortou a ve vazební cele. Tento moment zažívá Radovan Krejčíř v Jihoafrické republice už po třetí. Tentokrát za podezření z únosu a z přípravy vraždy. This is a matter of public national interest. We indeed have arrested Mr. Krejčíře. Manévry u soudu sledují zástupy novinářů převážně z Johannesburgu. Tři dny nepřetržitě je případ Krejčíř hlavní zprávou jihoafrických médií. Titulky novin: Krejčíř zatčen, úleva pro Krejčíře, cirkus Krejčíř. People are massively interested in this man and they're very frustrated, I think, by the fact that up until now nothing has happened with those murders. Radovan Krejčíř přijel sem do Jižní Afriky na falešný pas před 6 lety. Podle místních médií se mu za tu dobu podařil nevídaný kousek. V zemi, která má 50 milionů obyvatel, se totiž stal ústřední postavou místního podsvětí a bez diskuze je tady nejznámějším Čechem. Krejčířovou první spojkou je Lolly Jackson, šéf sítě striptýzových barů. V roce 2010 nacházejí Jacksona doma zastřeleného. Krejčířovi dlužil peníze a z vraždy je obviněn jejich společný známý. Vdova po Jacksonovi prohlašuje, že její manžel pral s Krejčířem peníze. Najímá si soukromého detektiva Paula O'Sullivana. A tady nastává zlom. Od této chvíle už Krejčíř nemá klid. Do you think the story of Radovan here in South Africa is over? No, I think it's the beginning of the end, but it's not the end. Já si myslím, že to je blázen, že to není jako, že ten člověk patří do psychiatrické léčebny. Už 3 roky jde Sullivan Krejčířovi po krku a předává důkazy policii. Český uprchlík před spravedlností se mění v sousto i pro jihoafrická média. Well, it's a big international case. I mean, it's a very important case in the Czech Republic. It's a Czech national. It's involving international figures. There've been numerous murders linked to overseas. Krejčíře tu spojují s celkem 11 vraždami, převážně lidí z podsvětí, anebo třeba i německého dovozce aut Uweho Gembaly. Krejčíř se k vraždám nehlásí. Fakt, že umírají lidé kolem něj, považuje za náhodu. Většina těch lidí, vlastně, která je se mnou spojována, byli moji kamarádi a nebo lidé, které jsem nikdy nepotkal a nikdy jsem s nima nemluvil a neměl jsem s nima nic dočinění. Jihoafrický daňový úřad odhaduje jeho majetek v přepočtu na 250 milionů korun. Krejčíř se tu oficiálně živí půjčováním peněz a obchodováním se zlatem. Před úřady je chudý, veškerý majetek přepsal na manželku, syna i komplice. Radovan Krejčíř bydlí na předměstí Johannesburgu Bedford View. Je to nejluxusnější a také nejlépe střežená čtvrť ve městě. Krejčířův dům patří v této oblasti mezi největší. Poté, co tu v jeho firmě před 3 týdny vybuchla bomba a zabila 2 lidi, se obyvatelé poklidné čtvrti začali bát. Sepsali žádost o Krejčířovo vyhoštění ze země a svého nežádoucího souseda s hrozivou pověstí se chtějí co nejrychleji zbavit. A woman who believes in human rights say we are sick and tired. Média tu Krejčíře prezentují jako šíbra místního podsvětí, který s ním prorostl natolik, že se kvůli odvetě mafiánských skupin musí bát o život. Tak v depresi určitě nejsem, v Jižní Africe se cítím dobře, ale v každém případě mi není jedno, co se teďka kolem mě stalo, že tady umírají moji kamarádi. Právě po poslední explozi tu zájem o Krejčířovu kauzu rapidně stoupl. How big is the Radovan story in the Czech Republic? Rozhovory jsme rozdávali na všechny strany, novinám, rádiu i televizi. After Radovan escaped to Seychelles Islands, he wrote a book. And in this book he said that he
donated one political party in the Czech Republic. Většina Jihoafričanů ani neví, kde naše země leží. Dřív znali jen Václava Havla a tenisty Martinu Navrátilovou s Ivanem Lendlem. Pokud jim dnes řeknete, že jste z Česka, spontánně vykřikují Radovan. Já žádná mediální hvězda nejsem, nejenom proto, že nejsem, ale nechci být. To znamená, chci žít normální život jako každý jiný člověk, mít svoje jako privacy nebo soukromí, věnovat se rodině. Takže mě to moc netěší, popravdě řečeno. Znalci jeho případu mají za to, že se Krejčíř pokusí ze země uprchnout. Faktem je, že manželka s dětmi už vycestovala, údajně do Argentiny. I don't care where they are. They're certainly not welcome in South Africa. I believe she must go back to the Czech Republic and spend some time in prison there. And the son, he must go get himself a proper job instead of being the son of a gangster.